Tak jo, dámy a pánové, CZSK Twitch od Shots, aby jsme zjistili, o co jsme přišli. Nebo podíváme se na nějaký nový CZSK Twitch od Shoty, aby jste vy mi řekli, zdali je můj stream nejlepší. Jo, podíváme se prostě na best of i ostatních tvůrců a zjistíme, jestli tady je to nejlepší, nebo možná zjistíte, že se vyplatí chodit i někam jinam. OK, proč stál se z něj best of? OK, dámy a pánové. Tak to je zase jakoby skvělá miniatura. Výborný. No, tak na to se těším. Jdeme se podívat na stál se z něj bezdomovec. Čet, moje přítelkyně Barča, která se mi stará o můj druhý kanál Flygun Stream, neustále říká více reakcí, více reakcí, více reakcí. Ahoj, lásko, zdravím tě. Ta zas na mě bude nasraná, že tady říkám něco, co nikdy neřekla, ale já se na ní vymlouvám. Já chci dělat reakce, ale vymlouvám se na Barču, že musím dělat reakce, abych nevypadal jako močál, chápete? Takže stál se z něj bezdomovec. Jdeme se podívat, jestli naše klipy budou opět ty nejvíce fany. Samuel Lidiák, děkuju za rok mezi námi. Tak, ale dneska už budu děkovat pouze za donaty 1000+. Tak, momentíček. Tvoje subscribe 11%, to ti jebene. Jsem neměl ani já nikdy. Já i přesto, že jsem měl 500 tisíc odběratelů, tak vždycky not subscribed bylo nějakých 90%. Girl times. Na Tatrou sa blízká. Na Tatrou Sablieska. Čet, já nevím proč, ale když mám dobrou náladu, tak mám vždycky tendenci zpívat slovenskou hymnu. Já nevím, co to je, ty vole, to jsou ty mé slovenské geny. Zdavíčko, neboj se, zase tě budu na RFP lovit. Kenny plný penny, děkuju strašky moc za 1000 korun. Zdravíčko, neboj se, zase tě budu na RFP lovit. Co to znamená lovit? No, co to znamená? Děkuju strašně moc za 1000 korun. Jo, jestli čet, přesně tak, to se mi líbí, Kenny plný penny, to je docela dobrý precedens, kdokoliv, kdo chce fotečku na Rock for People 1000 korun, to beru. Mateo, děkuju za 51 měsíců, ty blázne. A Kenny plný penny, děkuji ještě za insane 1000ovečku, uvidíme se na rokáči s tebou, ano. Vasilej, ty, já píšu tě na whitelist od Vasileje, ok, ten můj 150 cm vysoký, 40 kg široký, ukrajinský bodyguard, bude mít whitelist a budou se dávat fotky pouze lidem, kteří na něm jsou. Kenny, plný penny, Vasilej už si tě tam zapisuje. Děkuju strašně moc. Ty vole, ten hajzet je prostě šílený provokatér. Já vůbec ne... nehejtili ho lidi, že vlastně jakoby na hokej celý rok sere a pak se obleče prostě na finále takhle? První hokejový zápas, který v životě vidí, zrovna jenom finále a on se obleče takhle. Ty vole, on normálně tak riskuje. Nedokážu si představit ty nasraný lidi. No právě proto, vykni, prosím tě, mohl bys mi něco vysvětlit? Mohl bys mi něco vysvětlit? Ježiš, ne, pardon, to je moje dnešní fotka před zrcadlem. Pardon, to jsem nechtěl, chtěl jsem vám ukázat tohle. Tady je chatlog, prosím tě, vykni, nevím, jestli se tam vidíš, ale je tam napsáno. Já ti tak přeju, abys to dneska dohrál, abych s kým mohl Melichara srát do konce života. Mohl bys mi to jakožto můj moderátor vysvětlit, tuhle tu zprávu, neboj se, mě tyhle ty věci neminou. Mám to tady vyfocený a rád bych vysvětlení. Dobře? Moc rád bych vysvětlení. Aha. Hej. Nevedli, vole. Ty vole, no, jak on to dělá, ty vole, jak on to dělá ty streamy z Ameriky, on už tam je 5 let v té Americe, on už 5 let projíždí Ameriku a pořád zvládá ty streamy, já, tak jak poletím v srpnu na Floridu, tak já zase letím jenom 5 dní, protože budu mít FOMO, budu mít streamující FOMO, nicméně ty vole, ten Fatty Pillow to zvládá i tak. Krásný.
Já mám hromadný sprchy ráda. Jednou takhle v Paříži jsem si dala hromadnou sprchu s pěti Afroameričany, kteří mě osprchovali tím, že mě totálně scákali mrtkou. Nešlo mi to pak umýt, tak jsem to na sobě nechala zaschnout a po týdnu to loupala a jedla. Co? Kurva, počkej, vole, sousedi. Ty jsi tak skurveně nechutnej do píči, co? A tady je koupelna. Jaký streamer, takový Dona. Co ti na to mám říct? Já musím potom replagnout. A tak to je typická Astatorovina. Astatoroklip, kde by prostě nehodil rejčíček, nebo by něco nerozjebal. Ty vole, ptal bych se ho, jestli je v pořádku, a vy jste to neviděli, pardon. Tak vám to ukážu ještě jednou, ale je to prostě typický CS-kovej Astatoro rage. Nic novýho. Já musím potom replagnout. Typické. Tam se něco zle stalo. Na Tatrou sablieská. Ale když sem půjdeš teď, tak nebudeš vidět. To teda nebudu. My se začítáme. My nejste vidět vůbec. Konečně je dobrý stream taky. Za mě je zatím nejlepší klip. Vojto, ty jsi na tomhle světě potřebnej asi jako stěrač na ponorce? Plus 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 pak mý dedy plus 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 škrč mě jo plus plus holčička s leukémií plus. Alright. Kámoško, proč jsou ti donátoři všech těch Twitch kanálů tak edgy? Ale každý trošku jiným stylem, víš? Každý trošku jiným stylem. Ty vole, nevím, no, ale jakoby ta Vojtova 24 hodinovka za mě stále nejvíc insane 24 hodinový stream na českém Twitchi. Pořád nechápu, jak to udělal. Dát si 30 minutový nepíček poté, co jsem 24 hodin nespal. Ty vole, tenhle ten cápek je prostě z jiného těsta. Určitě by tě chutná. To je voda! To je voda! To je ta sama! A další! Ty vole, je? Tak hajze, žije bez permixu normálně. To je ségra? Co? To je prostě, když Ubisoft vydá nějaký skin a říká, že je novej. Jo, chceme 5 € za novej skin. No, my víme, je to prostě jenom jiná barva kabátku, ale i tak naval 5 €, kurva. Další! To je krásný prostě vidět kluka, který poprvé hraje druhou mafii. Jaj, ty vole, já bych z té hry chtěl mít taky takovou radost jako on. To je prostě reakce někoho, kdo to fakt nikdy v životě nezapnu, protože samozřejmě já už se prostě nemůžu smát těmhle těm věcem, protože je vidím poslední 3 měsíce, že? Já bych se fakt divil, kdybych v té druhé mafii našel ještě něco, co by mi přišlo funny. Až jakoby ty moje úmrtí, ty mi přijdou velice funny, ale jinak... Tak proč ji nedohraješ? Dneska, kurva, poslední tanec. Myslíš, že tu druhou mafii dohraje dříve než ty? OK. Abychom zamezili tady těmhletěm otázkám, já bych vám rád něco připomenul. Dobře? Před nějakou dobou... Děkuju převelice za pozornost, Josefe. Děkuju moc. A to je teprve začátek. Jestli se ti líbí ten začátek, tak počkej, ty vole, jaký bude závěr, jo? Já bych vám rád tady něco připomněl, jo, protože lidé moc často zapomínají. V čem lidé nejsou dobří je pohlédnutí se za minulostí, jo. Rád bych vám připomněl, že kdysi dávno jsem začal takzvanou Mafia 2 Super Hardcore Challenge. Byl jsem první na světě, kdo dohrál Mafii 2 s tímhletím módem, ve kterým máte pouze jeden život, nemáte mapu, zbraně mají větší zpětný ráz, méně nábojů, máte horší zorný pole, když jste za překážkou a tak dále. Byl jsem první, kdo to dohrál. Pak jsem nominoval na tuhletu challenge Vojtu. Ten to dohrál. Následně Vojta nominoval Patrika Turyho. Ten to dohrál. Patrik Tury proto pak nominoval někoho, kdo si o tu challenge moc dlouho říkal
a brečel, že jsme ho na to nominovali. A ten cápek je Hajzet, který z toho asi hodil jeden, dva streamečky a pak to vzdal. Takže, rád bych vám připomněl, že vy se tady bavíte o cápkovi, který přerušil tenhle ten Mafia 2 super hardcore řetískáč a jako totální brečko, jako jediný z nás to nedohrál a kvůli tomu, kvůli němu tenhle ten řetískáč skončil. I kdyby to dohrál dřív než já, tak je to 1-1. Bylo by to 1-1. OK? To neznamená, že to nemůže dohrát dřív než ty. Samozřejmě může, ale jak říkám, kdyby se to stalo, je to 1-1. Moc rychle zapomínáte. Moc rychle zapomínáte. Vstávej, Vojto. Komunisti se zase dostali k moci a chtějí ti vzít všechny majetky. Ty pelíšky dva. Já vůbec nepoznám na tom Vojtovi, jestli předstíral vlastně, že spí nebo opravdu spal. Já to prostě nedokázal poznat. Já bych dal na kozu filtr, to ještě bychom snad mohli. Jo? To ještě bychom snad mohli možná udělat. Jo? Tady máte, kamarádi. To je filtr na kozu. A pak má člověk těm fotkám na Instagramu věřit. Je to tak? Je to tak? Já si dám filtr na mikrofon, aby to líp znělo. A můžeme začít. Tady máte kaluš, kde byl kluziště. A ale... reálný život! No! Nice, ty jsi si koupil nahé malé děti. Čauko, Šery, budeš dneska prosazovat zákon? Ne, dom jsou nepryč a já bez něj krása. Zítra s Pavlem a jeho mámou hrajeme Susi Husi ve 20.00. To je super, to je ten nejlepší fanart, co jsem dostal za posledních 5 let, děkuju. Děkuju, Friji. Budeš hrát tohle, až to vyjde? Nevím, co to je, ale určitě ne, já už nehraju videohry. 80. Co to je za hru, ty vole, ta se mi líbí, co to tady vidím, ty vole, žízeň, alkohol, kocovina, nemoc, podchlazení, ty kuko, moje typické staty, co to je za hru? Dál bych si. Ty vole. 90 jedeme. Okej, okay, tak to by mi nebavilo. Deres, tak ne, tak to nezapnu. Seru na to. Dead by Daylight update. Tak 90 je smrtící, no už. No. Tohle by se doslova stalo s českým vlakem, kdyby jel rychleji jak 160 km za hodinu. Jaj, zas tenhle ten kokot. Ha, teď nemyslím tebe, Peter, si ty jsi neskutečnej frajer, to je, já jsem mluvil o sobě. Já jsem ten kokot. Peters, bomborisklad, bomboklad. Dívej se, Petersi. Seš tady teď momentálně na obrazovce dvakrát. Peters, děkuju strašně moc za povinných 5 gifted a za povinný pěký kilíčko. Moc si toho vážím, kamaráde. Však ty víš, co pro mě znamenáš. Však ty víš, kamaráde. Neuvěřitelný. Děkuju strašně moc, pane Petersi. A ještě jednou Kenny plný pěny. Děkuju. No zkrátka dobře, děkuju, borci. Podíváme se, jestli máme více subů momentálně než tenhle ten žebrák. Nope. Ale to nevadí. Děkuju strašně moc, pane Peters. Nedokážu si ty streamy bez vás představit. Za vaše peníze se na Rock for People vožeru každej den do sraček. Empo, díky za 4 měsíce mezi námi. Pokračujem. To bude cringe, ty vole. Dobrý den. Prosím vás, nebyl by drobáček? Nebyl by drobáček, pane? O, děkuju, Bůh ti žehnej, Bůh ti to vrátí 100 milionkrát, děkuju. Občas jsem fakt... Pane, dobrý den, 20 korun na lístek, kvůli to vele, prosím. No jo, no, tak ty vole, myslím, že tady ze všech streamerů mám nejvíce nahráno na Hobot Up Live, to jsou ty zkušenosti. Jo, uhu. Ach ty vole.
Právník to posral, manželka mi ho všechno obrala. Jen pár korun, prosím. Mohlo to být horší. Mohlo to být horší. Co to mám? Co to je? Ha. Ty koko, tak to je humus. Je to lízátko. Tak to je humáč, kamarádko. Ale zase na druhou stranu, já bych se aspoň mohl podívat, ty vole, co se děje u toho Heizeta, že vždycky je to dobrý mít nějaký feedback, jestli třeba tvojí pořád nemůžeš vylepšit. Protože jakoby... Jakoby vždycky já to dělám kvůli tomu, abych viděl to jeho obrovitánský top dono, který je několikanásobně větší než to moje, a to je vždycky motivace, to je tu takový motivátor. Je ode mě očekávané, že budu mít... Ne, jsem v pohodě. Jsem v pohodě. Já si myslím, že to překousnu, to menší počet, to menší množství diváků. Já to asi zvládnu. Občas je prostě, občas, když to chceš nějakým rychlým, občas je míň víc. Jo, já si uhlasím. Nepíš do chatu, kurva, Adame, Davide, neptej se na nesmysly do prdele, já se kvůli tomu o tom nesluším. No, typické, ty vole, tady jsem zemřel. Ty vole, to bylo docela brzo, to bylo... Byl nevím, kolikátý můj rán, ale byl to ještě v té první desíce, kdy jsem tady umřel kvůli tomu, že se mě někdo zeptal, jaký je moje nejoblíbenější anime. To si pamatuju. Pamatuju si to taky, jo, přesně na tomhletom místě. To byly ty early rany ještě. Ne, promiň, sorry. Skryju tě, Vito, tak se pohni! Heizet už pomalu na to... Heizet už jde pomalu na to a žaví Mafii 2. Honza už má náskok v Mafii. OK, Denes, kámošku, ten cápek je úplně pomalý v té hře. Já to můžu zapnout o hodinu později a i tak ho doženu. Je pomalý jak sraní. Bohužel šance na seba nevyšla, kamaráde. Ale budu rád, když i nadále budeš sledovat tento stream a případně si toho sabečka od někoho vyžebráš. Hele, tady je strašně moc milionářů bez kluku. Tady je strašně moc lidí s hodně penězí, kteří potřebují jenom nějaký impuls, který potřebují jenom trošku nakopat do řitě, víš? Takže určitě tady někoho najdeš. Tady jsou lidi, co mají peněz, jak kurva někteří želez. Promiň, omlouvám se. Měl jsem slabý moment. Ne, nepiš holka, ty se cítím blbě, promiň. Pomalej, ale jeho první den smrt ve 14. kapitole. OK, tak si běž moderovat k němu, vykni. Tak si běž kurva moderovat k němu. Nebo ne, zůstaň tady, ale... Nervy na některý čuráky tady. Mám takový nervy na ty skurvy syny, ty vole. Pičo! Kámoško, jak ti říkám, buď běž moderovat k Heizetovi, anebo zavří píču a budeš mi lézt do prdele, chápeš to? Ty jakožto můj moderátor, mi budeš lézt do zadku a budeš dělat cokoliv, co ti řeknu. A to všechno budeš dělat zadarmo. A nebo si běž moderovat k Heizetovi. Vyber si. Vyber si, kurva. A takhle to nejde. Show, děkuju strašně moc za těch 5 gifty subů. Takhle to naopak velice jde. Děkuju moc. Otevřeme si 5 berínek. Ahoj, Máro, konečně. Konečně přišel jediný moderátor, ty vole, který by si mě nikdy nebral do huby. Ten by si vzal do huby pouze můj út. Ježíš, konečně jediný moderátor, který stojí při mě. Ty vole, Máro, ahoj, zlatíčko, jak je tady vítám. Ahoj. Čauko, mohl bych to VIP, díky. Bez sabane. Mico, děkuju za gifty, cabečka, a show, děkuju za těch 5 gifty. Ty pičo, to je teprve v pondělí, kamaráde, to je teprve v pondělí. Ježíš Maria, to je teprve pondělí, tak to je úlet. Promiň. Ale byly tam nějaký holky taky v té ozdravovně a byla tam nějaká holka, který bylo o 3 nebo o 4 roky víc. Jo. A to byla pěkná kočka. Se mi hrozně líbila. Dala mi tam dokonce pusu. Jednou, tam hráli myslím, že flašku nebo něco, tak jsem dostal pusu a byl jsem s ní úplně hotovej. Jsem si nad ní teda párkáty vyhonil, myslím. Jo, tak takhle mu upadla ta... OK, tak už se... OK. OK, tak už tomu rozumím. OK. Tak to je šílenec ten Patrik, on vypadá jako úplný andílek, ale vevnitř má úplnýho ďábla. On je ďábel, podívej se na to. Tohle to je tvář sápka, který si právě nad vámi kurva vyhonil. To je šílený. To je...
tak se... Patriku, co to je? Patriku, prosím, nehoň si nade mnou, jak ji prosím. Prosím, nehoň si nade mnou dneska třikrát, Patriku, jak ji prosím. Děkuju za 19 měsíců, děkuju moc, Patriku. Fuf, pojďme na další klip. Bi Čet, jsou to dvoukilovky, OK, takže si ze mě nemůžete dělat prdel. Tohle byly poctivý dvoukilový bicep curls. Přírodní scenérie a outdoorové aktivity mohou být velmi osvěžující. Co myslíš, že by tě bavilo nejvíc? Chlastání a křičení na cigány. Alright! A má jakoby už ban tenhle ten člověk? Má už 30-denní ban tenhle ten člověk? Stejně jako já? Mohl bych poprosit Twitch o stejnou míru? A mohl by tenhle ten člověk za to, co řekl, dostat 30-denní ban? Stejně jako já? To bych moc nedoporučoval, protože to může vést k problémům. A navíc to není úplně nejzdravější. Tak od tohohle se teda silně distancuju, kamarádi. Ale pokud hledáš něco podobně zábavné... Já jsem tady takhle cítil, opravdě. Žádný. ...lidí už s někým spí a tak a prostě já v 17 ještě s někým nespala. A ty, co bych za to dala? Jo, jasně, no, takhle to prostě budou holky. Oni prostě... Já jsem viděl teď, nevím, jestli to bylo real, ale viděl jsem nějaký průměry v Evropě, v kolika letech se průměrně přichází o panictví lomeno panenství. A v té statistice na Islandu bylo 11 let. To nechápu. Jsi byli, že ty vole, to ale jako bylo to, kámoška, bylo to na UK tam bylo a u Velké Británie tam bylo napsáno 45. Já nevím, čet bylo to na Instagramu a nebyl tam žádný sos k tomu, takže to bylo asi, nevím, vytažený z prdele. Nevím, ale bylo to prostě divný. Musím okamžitě změnit. Dominiku, pojď mě bojet. Chápeš to prostě, ty chápu, co to je? Zasraný slepičí mozečky. Drůbež, je to drůbež. 19 a byla pana, protože... Chápeš, ale tak prostě, ty vole, což je Terezo, ty už jsi měla 4 kluky, to ne, Dominiku, já ne... Ty vole, viděli jste, ale tu neskutečnou opatu auru, jak byl v tom anime klubu, jak tam normálně z ničeho nic, k němu přišla goth girl, 21 letá a už si mu sedla na klín. Jakoby ta opatová aura je neskutečná. Jo. On teď je jako šíleně ADHD, on je teď ADHD víc než kdy předtím, tady jede full ADHD mod momentálně a má jako neskutečnou auru. Tadle borka vypadá jako opat, trošku vypadá jako Leonka, jeho sestra. Určitě taky krásně voní. Ty ve, což je Terezo, ty už jsi měla 4 kluky, to ne. Ne, ale má jako auru. Ten cápek prostě, když jde ven, tak má auru. On prostě přitahuje takový, tím svým zmrctvím, tou svou takovou zmrckou mám v píči aurou, přitahuje neskutečně ty holky. Tak, dobrý, jdeme hrát. Oh,